The time has come. Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Let's Play na hru Assassin's Creed Valhalla. Jsem tady a Lukáš a budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. A když my jsme to minule skončili, jsme tady skončili s Ceolbertem u lovení ílů, což by měly být nějací úhoři, kteří se loví definitivně v noci, ale... nebo myslím si to, myslím, že jsme kdysi byli na rybách a že se loví v noci, ale já samozřejmě, já jsem Eivor, jo, takže já prostě můžu je lovit i ve dne. Každopádně teďka mi tady někde uplaval, tady bylo takové, no ty krávo, počkej, to, no dobře, zkusíme je ulovit nerybářským stylem. Dobře, trošičku si je tady nadeženem. Jo. No a jednoduše tady máme ulovit pár těch, pár úhořů. Kámo, můžeš prosím tě si tam dát ten rybářský prut do prdele už? Kde pak máme ty rybičky, co? Já tady, tak. Mimochodem, jo, já vám něco chci ukázat, čeče. Ono je to docela úžasná věc, jo. Když se vám takhle, tak tady zahákne ryba, protože můžete si zničit zadarmo mezerník, jo, je to prostě úplně... jo, samozřejmě, kdo hraje na konzolích, tak prostě jako je vítěz, ale... Ale, jako, tady tohle to prostě, to je prostě fantazie, slyšíte to? Nádherné. Ztratil jsem tak, nevím, 500 kliknutí na životnosti mezerníku, ale to vůbec nevadí. Lidičky, dneska bychom chtěli pokračovat vlastně v té válce s těma Britama, jo, protože ten král je prostě úplný šulek a chceme ho určitě dostat, takže tak. No a jo, kdo pak to tady máme. Jdeme si pokecat s Eivorem. Už jsme teda ulovili dostatek úhořů, můžeme je zanést zrovna do vesnice, no na ně mám quest a pojďme s ním pokecat. We caught some eel for a feast. The bishop should be pleased. The simple fellow comes now. Ah, a strange way to celebrate victory. But then again, our Christ was a fisher of souls, was he not? Bishop, greetings. We've the makings for a delicious soup. I'm grateful, Ceolbert, but my heart is heavy. So many homes burnt. Will be years rebuilding. You should have seen Ceolbert fight. He will be an elderman with sack and guts, fearsome and raw. I should rather be fair and just, but I take the compliment. I have sent word to the Britons. I pray King Rodri will again be open to peace, in spite of his brother's murder. It worked in our favor. Look where we landed. Britons begging for mercy like whiny pups. I had my doubts about this plan, Eivor, but I believe it may work. This blow we dealt Rodri is a painful one. Our next steps are critical, my lords. And after what happened in Quatford, it is clear to me that Eivor should lay low. Lay low? After all I have done here, you tell me to dunk my head? The good bishop is right, Eivor. You have a warrior's heart, not a peacemaker's. Fuck you, wolf-kissed. I know Rodri, and I know the kind of tricks he will pull. That is me warning you. If you hear me farting, that is my welcome to the bastard. You bruised his pride, Eivor. If you have some balm for it, by all means, share it. His pride makes him difficult, and his anger makes him hasty. But he is not without honest feeling. I will hunt him a great boar, I think. And together we'll roast it over a fire and tell tales of war. That should please him. Bishop, we must prepare for Rodri's arrival. Rally our men and set up a camp just here. Peace or war will be decided, but not yet, not now. We must wait. I loathe waiting. It is all in God's hands. We can but pray and give thanks for this moment of rest. The Britons have come! The moment has ended. This way, by the great oak! Where is Ceolbert? He ought to be present for these talks as our future Elderman. He went hunting. For wild boar, he said. That was quite some time ago, no? We cannot wait. We should settle the peace now. Lady Angharad, greetings. We come to speak of peace. We are gladdened to hear it. But where is your great king? He stays at the castle at my behest. I feared his presence would inflame the cutthroat Eivor. No výborně, takže teďka v podstatě tady máme nějaké jednání mezi v podstatě Britama a mezi tady v podstatě Ceolberta, který tady samozřejmě není, protože šel lovit nějakého kance na vlastně oslavu tady tohoto vítězství. My jsme vlastně minule, tak jsme zabili vlastně bratra krále Britů. A taky nejlepšího bojovníka krále Britů, jo, protože prostě jako nedalo se nic dělat a já samozřejmě jsem si chtěl zabojovat. Takže tak, no a teďka v podstatě oni neměli jinač, nebo respektive nic jinačího na výběr, než aby přišli v podstatě vyžadovat mír, no a Eivor vlastně, nebo respektive Eivor, tak se snažil vyjednat v podstatě mír, jo, ale Eivor tak mu řekl, že v podstatě není žádný peacemaker, jo, a že prostě mu to nešlo, jo, a tady tyhle ty věci, tak on se v podstatě tak jako urazil a odešel, jo, takže tak. No a teďka v podstatě tady máme paní a musíme s ní prostě promluvit. We have confined our cutthroat to his tent. Both of us fretting over our war-hungry companions. It seems we are of the same mind. A surplus of caution never did any harm. I count this as a blessing. Perhaps then at long last we can end this war. Our peoples have suffered enough. And your proposal? We shall withdraw all our soldiers to the time-honored border of our lands. We ask only that you give us some days to collect our furnishings and leave Kausto Castle. In return, you pledge to end all hostilities as of this moment. These terms are generous. We have a truce. Truly. Praise be, this is well and quickly done. God go with you and your king, Lady Angharad. I salute you all. You waged a good war. Let us now wage a lasting peace. I stand bewildered, Eivor. In the blink of an eye, years of blood and sweat are put to an end. You have walked a difficult road, Bishop. Ceolbert must learn the good news. Will you tell him when you see him? I'll find him now. No výborně, takže my jsme teďka v podstatě vyjednali mír, jo? A vyjednali jsme to v nějakých takových podmínkách, že oni v podstatě ustoupí z nějaké tady země, kterou jsme asi pravděpodobně zabrali. A že už v podstatě nebudou tady opětovat útok, jo? Takže to je takové jako docela v pohodice. A teďka máme najít Ceolberta a říct mu tady tyhle ty dobré novinky. Že se nám to teda nějak povedlo jakože to. Oni samozřejmě si stáhnou svoje vojáky a opustí nějaký hrad, co jsem se tady v tomhle tom dozvěděl, takže tak. Já si myslím, že to nebude úplně tak jako jednoduché, tak jak mi tady říká ona, ale v podstatě tak. Jinak on taky poslal ten král teďka svoji manželku proto, protože nechce cítit vůbec Eivora, jo, nechce ho prostě vůbec ani vidět Eivora, protože prostě on je šulina, zabil mu bratra, takže tak. A tak poslal teda svoji ženu a jako přišlo mi to až moc jednoduché, takže pojďme teďka pokecat, jestli najdeme Ceolberta, jestli se tady někde bude nacházet, jestli tady mimochodem musím ještě pořád nabrat čípy. A jo. No. OK, máme se někoho tady vyptat, kam vůbec Ceolbert šel, protože víme, že šel někde lovit nějakého divočáka a od té doby se nevrátil. Proč mám taky pocit, že ho unesli, jenom čistě vůbec neznám příběh, jo, ale jenom tak jako... Naposledy, když ho viděl, tak si ostřel ty hlavice na šípy, nebo respektive hroty šípu. If not happiness, then relief. Have you seen Ceolbert? I want to pass on the good news. He asked me to go hunting earlier, but I am in no such mood. OK, Eivora se prej, nebo Eivora se prej ptal Ceolbert, jestli s ním půjde lovit a prej neměl moc na to náladu, takže tak. A jo, ko, tady ještě, s kým tady ještě můžeme pokecat? Ještě znova můžeme pokecat s Eivorem. Eivor, it is done. Peace, eh? If not happiness, he asked me to go. OK, takže to je tohle z toho a ještě tady je další. Ukáž. Hey, Eivor. Have you seen Ceolbert? My brother saw him last. OK, prej ho viděl naposledy jeho bratr. Zajímavé. A ten teďka tady chrápe totálně. Drunk as a mackerel, isn't he? Celebrating the peace. Got started early. Wake up! Huh? Where is Ceolbert? No tak ten nám to asi moc neřekne. Did none of you see Ceolbert? Only him, Drenger. You will have to wait until he sleeps it off. Že budeme muset prej počkat do té doby, než se z toho vyspí, tak to si nemyslím. Does he often get this soaked? By all the gods he does. Twice a week. Once for 3 days, another for 4. Then twice on Sundays. And when you need him to sober up, what do you do? Keep this to yourself, but once or twice when I needed a quick word, I dumped him in a lake. It's worth a try. Okay. Že prej bývá čas od času takhle tak opilý, stejně tak jak je teďka, a že prej na to má tady ten týpek jakože trik, že ho v podstatě utopí, nebo respektive hodí ho do jezera, tam říkal, že jako tak. Zkusíme ho probrat, jako jestli, když ho švihneme tady do vody, jestli to klapne tady tato věcička, a uvidíme, no, uvidíme. Potřebujeme z něho vyextrahovat tu informaci. Tak. Švácneme ho tady. OK, doufám, že se neutopíš, ty debílku. Tak. I am looking for Ceolbert. The soft Saxon boy? The next elderman, yes. Said he was going hunting to bring back a feast for Eivor and the rest. I know he went hunting, but where? Round the mouth of a cave nearby. Follow the stream up the mountain. South of here. That's enough to go on. Thank you. OK, šel jižně od tady toho Westbury. Dobrá tedy, takže tady máme nějaký označený bod, já tam dojdu a prej by to mělo být nějaké stream south of Westbury. No jasné, takže jdeme tamhle. Tak jo, hele, šípy, perfektní, tak. Co se tady stalo, nevypadá to vůbec dobře, no, tak Eivore, vole, na chvilku pustíš Ceolberta, budoucího nějaké, jak se tomu řekne, eldemana, jo, prostě vůdce. Tak ho pustíš jednoduše z dohledu, no a úplně je to v prdeli už. Ty kráso, no, pěkný. Aha, tady tohle je jeho luk, perfektní. Tady máme jednoho zabitého vlka, 4 šípy potřeba na jednoho vlka. Tak to je docela jako chabý kus. Až jdeme dále, jdeme dále. OK, můžeš žít, prosím tě. Tak, co pak máme tady? Kámo, na jeden švih 5 krabic normálně, to je úplně senzační, ale tady je další krev. Zajímavé, zajímavé. No dobrý, jdeme. Tak, hele, vlček, vidím vlčka. Tak, nám to zabralo 3 šípy, jsme lepší než Ceolbert. To je čím se chlubit. Ty krávo, on bude mít sežraný od vlků, ty vado. OK, takže prej, tady má něco táhli vlci, což je docela bída. Hele, tady z vlka si vezmeme, ukáž, bude z něho něco, jenom kůže, to je bída. Tak, on se tady asi zabarikádoval. No a jsem zvědav, jako, co se stalo s Ceolbertem. To si děláš prdel, ne? Tak ten už to má za sebou, ale... Ceolbert, you live. I stay quiet. You're badly hurt. A dragon on the hilt. hearts, the Breton trust. Keep breathing, boy. Oh, you haven't got long. I will take you back to say your goodbyes. No, tak dámy a pánové, vypadá to, že Ceolbert jako to nedá. Tady tohle našli v něm nějakou britskou dýku, takže jako je to jasný. Je to jasný, teďka prostě jako myslím si, že ten mír teda nevydrží teďka dlouho, no, protože jako jestli pobodali Ceolberta, tak to je prostě v říti, že jo. Hele, jdeme tady má, nevím jestli vůbec jdu správně, ale to nevadí, to se vsákne. No, vypadá to, že jsme venku a vypadá to, že se probral a něco se nám tady snaží říct, ale jako to není vůbec dobrý, lidičky. Tak, hele, plejsnem ho tady na hřbet vlka. Tady máme dalšího hovaďáka, tak pojď. Tak, tu máš, tady tyhle jsou pohodice, tak. Hele, pojď za mnou. Můžeš na něj nasednout. Tak, kašli na něj. No, ty vado. Máme ho každopádně tady. Dovezli jsme ho zpátky z té jeskyně a vypadá to, že... Jako, myslím si, že ani Felčar, ani svatá Marie nepomůže. Protože, jako... Měl úplně rozsekaný pupek, to jako... Nevím. I found him deep in a cave beset by wolves. Eivor. Easy, boy. Easy. Eivor. Get me an axe right fucking now. Eivor. He's gone. An axe! His god will take him as he is. Axe or not. Go to your god, boy. And I will sing for you in Valhalla. This was no wolf. Tell me what happened. The Britons did this. I found this blade in his chest. A Briton's dagger. Rodri! But why? You murdered his brother. Did you think he would let that lie so easily? I told you he was a trickster. Peace was never his goal. He takes blood for blood. Bishop Deolov, over here. The walls of his fortress will not protect him. I will sheath this dagger into his lungs. You must move fast then. Attack before Rodri can revel in his trick. No mercy this time, Wolf-Kissed. You spared that wet turd Leofrith. We will not spare Rodri. I swear. Lord above, what's happened? Ceolbert! Murdered. May the Lord who frees you from sin save you and raise you up. Sent the boy's body to his father. He will want the Christian burial. Lady Angharad said Rodri is holed up in Kausto Castle. That may have been a lie or a tiny slip. Either way, we should find out. There is a spot near the fortress to set up camp. We will scout it together. A good plan. We go now. Fine. And remember, leave Rodri to me. Is that the other? Dámy a pánové, je to v prdeli. Jednoduše tady Ceolbert natál bačkory. A to znamená, jako řekněme si na rovinu, válečný akt, jo, takže my teďka s Eivorem, nebo respektive Eivor a Ivar, tak půjdou scoutnout nějaké místo před hrad, ve kterém se nachází pravděpodobně král Britů, no a jednoduše prostě půjdeme ho zabít, nicméně tady Ivar nám tady říkal, že jsme v podstatě nechali minule žít toho Leofriče, toho nedobrého bojovníka. A že už nemáme dělat stejnou chybu a máme ho zabít tady tohohle z toho krále, takže to jako on tady zabil v podstatě, já nevím jestli je to děcko nebo respektive v podstatě takový ještě nezralý kluk, tak v podstatě jo. A musíme jednoduše jako se vrátit tady a oplatit jim to, takže tak. Hele, jdeme teďka, máme následovat Eivora a uvidíme. Já si jdu ještě tady rozdělit bodíky, protože bodíky jsou důležitý. Jako začíná se nám to velice zajímavě vyvíjet, jo. Takže v podstatě teďka král Mercie tak nemá v podstatě svého syna, no. To je zajímavý, Takže tak, hele, co tady ještě můžeme. Jo, my tady máme nějaký... Karfač Spear, zajímavé, ok, dobré, na to se podíváme potom. Já teďka jdu následovat Eivora. That sweat-soaked slug is just beyond those walls. May only be defeated by a dragon. My itching ass. He'll meet one all right. Send a message to your men. You can build a camp here and lay plans for a surprise attack. Jakože, jo, tomu říkám sakra hrádek. Každopádně on říkal, že v podstatě tady ten hrad může být dobitý pouze drakama, což jako nejsou Daenerys, aby jsem tady měl 3 draky, já jsem prostě jenom Eivor. No a jako řekněme si na rovinu, tady tenhle ten hrádek vypadá jako fakt slušně, ten by se mi hodil do sbírky. Měli bychom teďka jít si promluvit s Eivorem. Ukaž to. Ty krása, to je nádhera, dámy a pánové. To bych si přál takovýhle hrádek k Vánocům. Normálně napíšu asi Ježíškovi, že chci tady tenhle ten hrádek. Pojďme tady za Eivorem. Pojďme ho už konečně dobít, protože já ho chci. I'm ready to war, jdeme. My men are loading a cart with cauldrons of oil. We will blast right through that fucking gate. No výborně. Nakládají... Eivorovi muži nakládají nějaké v podstatě vozíky olejem a jdeme na to. Jo, dámy a pánové, když máme tady tuhle animačku, kdy... A Eivor si tady hraje na Geralda, tak jako... Jo, to už něco znamená. Rodri! Show yourself! I am here, boneless Ragnarsson. How is it you come in force when our peace has been concluded? Do not mock us, whoreson! You splattered blood on our peace with the butchery of young Ceolbert! Speak what nonsense you please, Dane. If you mean war, our defenses are sure. Gaze upon my face, King of Crow Food, and meet the dragon that will devour you. I see a spent old man playing at serpents. Enough talking, Eivor. Bring the oil cart and set the fires. When I am done with Rodri, I will tear the fat from his shanks and use it to fry our bread. Nádherný hrádeček, už to pojďme rozbít úplně na sráč, tak jo. Já se jdu chopit beranidla. Tak jo, pojďme. Máme to tam jednoduše dovíst a pravděpodobně potom to odpálíme. Voda. Tak jo, drž se. A vezem, pojďme. Vezem. Ty kráso, a je tady těch vojáků. Ty kráso, ale docela berou lidičky. Nezastavujem. Kam já to táhnu sám, nebo pomáhá mi vůbec někdo? Ok, doplním si. Jau, to bolí. Ok, musíme to jít vyčistit. Tak, pojďte! Ty kráso, tady je těch... Tady je těch salv jak prase, to si děláte srandu. Tak, pojďme. Parádička. Tak, tu máš. Vem si. Dej si. Tak, tady ten sekírník. Ty krásu, tady to šijou úplně maximálně. Tak, dejte si, kluci, dejte si. Bylo 4krát vedle, 3krát mimo. Tak, ignite. Jdeme to ignitenout, dámy a pánové. No, a měli bychom asi utíkat, že? Tak, pojď, bude kabum, bude kabum. Oh yeah! To je jinačí zvonek na dveře, ty vado. Tak, jdeme. Počkej, já se tady doplním pěkně. No, senzační. Tak jo. No, no. Tak, máme nějaké další? Máme nějaké další flašky s těma? Nebo to můžeme tady tyhle dveře otevřít po našem způsobu? Alias přelézt je a otevřít si sami z druhé strany. Tak. Máme někde nějaké další. Kámo, tady je týpek za balistou, tady budou dostávat, to je bída. Musíme tady ty balisty tady sundat. Tak, jedna. Pojďme, druhá. Tak, druhá. Tak, dej si. Boom! Hehehe. Tohle se mi baví, to je paráda. Tak, tady máme nějakého sekírníka. A to by neměl být problém. Tak, hele, zkusíme to přelíst. A zkusíme to otevřít z druhé strany. Jestli se bude dařit. Kaš. Zkusíme to přelézt, jestli se nám povede, protože tady tohle je ty vado, opravdu velká branka. Tak, nazdar, rošové. Tak, přesně kopíník, ty, které nesnáším, tak mi tady zrovna navrh dali. Tak, pojďme. No, výborně, jo, no to jde otevřít, no tak super. Jak to tady stráží toho vado? Tak to jo. Tak, pojďte borci dovnitř, jdeme. Nebudeme se vůbec zdržovat. No. Tak jo. Jdeme? Jdete? Jdeme, pojďte. Jdeme, šup, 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 šup. Tak, teďka tady máme padací most před sebou, pokud se nepletu. Je tady ještě jedna branka? Není, není, pohoda. Tak, tady si nabereme. Já nevím, jestli tady budeme, máme očekávat jakože boss fight, nebo jestli co tady bude. Jau, jau, ty hovado. Ty krávo, tak to je sil. To je sil, to si nemůžu nechat ujít tady hodit pěkný smešík. Oh yeah, ty krávo. Tak jo. Tak pojďte. Oh yeah, to je damage, to je kurva damage. Jako nůž máslem, lidičky, jako nůž máslem. Přesně tak, akorát hoře. No, nevadí, pohoda, pohoda, pohoda. Co ty tady máš, jak na 1. mája? Tak. Heroes, bacha. Ty krása, vůbec neví tady ti kluci, vůbec neví. Tak. Tak, máme dát níž tady ten most, což je jasný. Jasná instrukce, lidičky, jasné instrukce, tady tomu to rozumím. To je prostě bojováníčko, to je věc, které rozumím. Tak. Oni tady budou pravděpodobně pořád přibíhat, takže já se zrovna vrhnu asi na ten most. Tak. Nážeme tady do nich ještě ty šípešky. Tak, a my tady máme vystřelit, co? To má tady ty opěrné body. Tak, jau, musím si dávat bacha. Tak, jeden povolil, dámy a pánové. Tak, ještě jeden by to chtělo. Tady někde to bylo. Kámo, jau. Bacha na šípy. Kaš, máme tady vidět, někde tady máme střílet. Ok, já tam možná skočím, přelezu to. Kámo, to nepřeskočím, ok, tak to nepůjde. Počkám, mám vystřelit, já musím vystřelit někde co tady má. Jo, tady tohle je ta cesta. No, boom! Hele, tak pojď, CG. Musíme jít jako správnej vůdce vepředu. Co tady máte, kluci? Tady máte ještě další dvířky, jo? To je chytré od vás. Tak, pojďme tady dovnitř. Force open. Pojďme. Pomůže mi kurva někdo. Aha, Eivor. A zrovna večeři. I felled the rotting old oak. He's not dead. No. I have something else planned. Spectacle, remember? The man is dying. Come away, and let the Nornir spin his fate. Oh no. This will be good. I have something specific in mind. A place and a method. Come! All right, let's get this over with. Load this lump of lard onto your horse and we will go. Take care he stays alive. Dámy a pánové, nevím, jestli jste si toho všimli, ale Eivor začal hořet a v podstatě potom jsme obsadili tady tenhle ten nádherný hrad, kde má kámo, ty draci tady, to je luxus. No a samozřejmě Eivor, nebo respektive Eivor, tak přemohl tady krále Rohondyho. A Eivor, tak pro něho má nějaký, nějaký v podstatě větší trest, jo, takže to jako jsem velice zvědav, co pro něho má přichystaného. My ho máme každopádně dovést někde, někde pryč a máme prostě, Eivor mu vykoná nějaký prostě úplně mega pořádný trest, tak jsem velice zvědav. Hele, já jsem tady ještě, když jsem tady, tak bych jsem tady chtěl vzít samozřejmě ten. Chtěl bych sem tady vzít tu bedničku, ale ono se mi to asi nepovede. Takže já si pro ně tady potom přijdu až někde, jak se mi to tady odemkne ty dvířka. No hele, zebereme ho na záda a jdeme mu vykonat trest. Já si myslím, že budeme mu v podstatě vyřezávat Blood Eagle na záda. Jo, tak uvidíme, uvidíme. Tak, jdeme. Ty kráso, tak tady se mi to hodně líbí. To je hodně mrtvých jako tady, no. Hele, běž ale, běž. Dobře, dáme to na tady tohoto koníka a jedeme. Tak jo, prejsme už tady. Tak, pojďme tady za Eivorem. V podstatě teďka tady říkal Eivor po cestě, že zabil v podstatě všechny krále, kteří se mu postavili do cesty. Což je teda jako jedně pozitivní, takže se ho budeme držet, protože my chceme taky zabíjet krále. No a... Ty kráso, tak jo. Šupně ho tady na zem. Hold him up there to the top and keep him breathing. Finish this quickly, Eivor. See here? A hungry blade. Now comes the dragon to feed on his favorite meal. The Blood Eagle. Eivor, is this? The birth of a blood eagle is a sight to behold, my friend. First, I slice the length of your spine. That is a Norseman, the true essence of old heroes. The Blood Eagle has no true meaning for Eivor. He is doing it simply to take pleasure in suffering. Now, I pull back the flesh. The method will always outlive the meaning. Few in time will care why this man died. But the how, that is a song for the ages. The fog between good and evil grows thick over time, but glory never fades. There is nothing glorious here. Life is not pretty. It is a bloody fight. Out come lungs, and we spread them like wings. Mercia can see him now. I have seen enough. We are not finished, Eivor. This saga we have written together, it needs an ending. Here and now. It is ended, Eivor. I'm done with this place. A fight to the death. You and me. If I win, I am the greatest Vikinger who ever lived. If I lose... what a tale you have to tell! You are battle-drunk, Eivor. Goodbye. Poor Ceolbert. He barely said a word. When? I pushed that dragon dagger into his heart. No. Just a soft little squeal. Then... nothing. You sick, cursed fuck-out! The things a man must do. Trials one must face, the friends one must betray, to achieve one's destiny, and become king-killer forevermore. Traitor! Ceolbert was... like a son to me! Yes! Yes! So fight me, Wolfkiss, to a glorious death! OK, dámy a pánové, máme tady boss fight proti... Eivarovi. No a jednoduše jde o to, že on připravil tady tu léčku, kterou v podstatě král Rohondy neměl o ní vůbec ponětí. A jo, jednoduše Eivor bodl dýku do Ceolberta, jo, ten potom následně umřel. My jsme si mysleli, že to udělal nějaký sluha krále Rohondyho. No a teďka tady máme boss fight proti Eivarovi, jo, protože prostě on samozřejmě je zabíječ králů, jo, a jako chce se s námi utkat, jako. Takže, kámo, já jako... jo, šípy na něho nefungujou úplně jako vůbec. OK, zkusíme nabít průbojnou. Jo, průbojná funguje docela dost dobře. Ty krávo, ale tak ten má jako životu. Kámo, já ani nestíhám mluvit. Já nevím, jestli my ho zabijeme, protože jestli zabijeme Eivora, tak to v podstatě bude totálně v prdeli v tom, že... tak pojď, tak pojď, tak pojď. Nebudeš pomázet se kirky, to jako vůbec ne. Tak jo, musíme si dávat bacha, tady je velká mezeříčka, jako kámo mu úplně ruplo v bedně, ty vado. Proč ho nemůžu trefit do té ruky? Úplně vedle, kámo. Skáčeš tady jak žabák, hochu. OK. To si děláš prdel, on nafingoval to, že v podstatě je zraněný. To si děláš prdel, kámo, že... vydrž chvíli, Eivore, musím se tě na něco zeptat. Speak then, or I take your tongue. Will you see your father in Valhalla wolf-kissed? Or is the coward in Helheim weeping tears of ice? Si bude trošku zasekl, ne? To si děláš srandu, kámo. Že prej, jestli uvidíme svého otce ve Valhalle. Tak, vystřelili jsme všechny šípy, to je docela prdeli. Tak, skok. Ale jo, jako tady tenhle ten půjde. On nás ještě ani nezasáhl, tady ten debílek. OK, už nás zasáhl. No. Ono má hodně akrobacie jako u sebe, ale zase jako neporazitelný úplně není. Vypadá to, že jsme ho dali. Valkyrie's approach. My axe, Eivor. Hand me my weapon. Budeme mít na výběr? Kámo, jo, pošleme ho do Valhaly, ty vado. I když je to totální retard, vole, tak já mám Eivora rád, to je... Kámo, doufám, že zase nebude ještě nějaké pokračování, protože... Do not shame him. I hear their wings. Carry the body to Quatford. We'll say our goodbyes there. And send a message to Uba. Tell him... his brother is dead. Dámy a pánové, jako... řekněme si na rovinu... Král v podstatě Britů byl... já nevím, jak to říct, prostě měl... dostal od Eivora krvavého v podstatě Eagla, jo, a jako jednoduše mu všechny kosti, které mu drželi hrudní koš, tak mu v podstatě odlámali z páteře a dali mu plíce na ramena, aby to vypadalo jak roztažené křídla, nicméně jo. Potom jsme si dali boss fightíček s Eivorem, porazili jsme ho, donesli jsme jeho tělo tady v podstatě jeho vojákům a teďka jsme řekli jeho vojákovi tady nějakému, že v podstatě má to tělo odnést Ubovi, což je jeden z těch taky známějších vikingů. A jako má mu říct, že prostě je mrtvý. No, to bude zajímavé. Každopádně, dámy a pánové, já vám moc děkuju za sledování. A jako řekněme si na rovinu, nečekal jsem, že se tady toho dneska tolik odehraje, protože jako Eivor jako byl totální blázen, ale něco takového jsem opravdu nečekal, takže jako tak. Mějte se pěkně, dámy a pánové, užijte si páteček a čau, ahoj.